Pozor! Za váma běhat nebudu. Tak to spokojen? Ale já jsem tenhle rok nic nedělal. Ani nemůžu, já taky jsem nic nedělal. No, tak už máte naběháno přeci jenom, sakra dost. Ale já všechno říkám, já už běhám jenom pro radost. Za to, že mě to baví. Tak to má být. Že chci sám sobě dokázat, že na to mám. Jak se říká, když nejde o život, tak jde o život. Začínáme motat hadice, v mezičase můžete si tady u nás dojít se trošku osvěžit. Máme tady pivo 11 svějaný, desítku za mrvnice tady i neapno a točená kola. Teď pojedete na soutěž nějakou? Je něco plánu? My jsme včera byli v Ostravě. Včera byla Ostrava. No to jsem koukal, že byl přímý přenos, tak jsem na to chvíli koukal. No, tak tam jsme byli s Radimem, ale tam jsme teď dělali rozhodčí. Jo, myslím, že jste běželi. Ne, dneska tady. A 9. jedu do Plzně, července, na Českou republiku. No a jestli to dobře všechno klapne a jestli doma to trošku projde, tak 22. odjíždí na 4 dny do Polska na soutěž. Tam bude takhle dlouhá? Tam je kombat, no. Tam je kombat 330 lidí. Ale to Třebíč ta challenge. Bude kde? V Telči. Teda v Telči, 17. září. Pojď, to je ono. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Dobrý, pojď. A pojď na gumu, pojď. Tady na tu stranu, pojď. Pojď. A pojď na druhou, pojď. Na druhou hodí a pojď na kanistry. Pojď, teď už neodpočívej. A pojď. Pojď. Přidá se jen ten, kdo ví, že už je blízko nás, takže na tebe za oknem tím. Tomáš. No a jako jinak potom tam je 23. července. Pojď. Dobře, pojď. Se mi zdá, že je Nový Město, potom je Rokytnice, potom jsou Okřížky, v září jsou Lesenice, mezi tím já jedu aerovodochody. Je tak nějaký tohle telefáčko? Jo. Se jede aerovodochody, ten Penzikap, to je taková báječná domácí soutěž. Pojď, 5 metrů. Pár metrů. Pojď, ještě 2 metry. Pojď. Metr. Poklárej. A pojď do cíle, pojď. Zaber. Už jsem ho viděl, že projde mimo. Už jsem ho viděl, že to zbourá celou. Teď taková končí. To říkáme. Dáš, jak se cítíš? Jako v sauně. Sám to se ještě jede. Dobře ty vole. Jaký to bylo? Ženský oslík. Pivo. Teď si můžeš dát, Lukáši.